Tady zde vás vítám u druhého videa z Skywars. To je server. A na co půjdeme, jsme na Skywars. Slyšíme tady Skywars. Takže jdeme na Skywars. Běžíme, aby jsme se dostali jako první. Počkej. Ne, už jsem nastěl, ok. Dáme si preset na. Navíc nemáme. Takže snažíme se vyhrát, aby už neslyšíte ty zvuky, takže jsem rád. Já to bral dvakrát. Zajímalo proč. Dělám si hned Shark Iron meč. Shark Iron. Takže doufám, že to půjde dobré. Tady sleze. A crafting je tady. Takhle jsme, to si měníme. Místo toho si dáme blokyáše. Tady si dáme jídlo. Tady si dáme lávu. Takže takhle. Snažíme ještě dřevo. Je to dobré. Že doufám, že to všechno pozbírám jako dřevo. Jinak na mém kanále budou asi 2 videa denně. 2. Jednou určitě bude ze Skywars. Už tam se někdo blíží. Ten oheň zničíme, tohle zničíme. Tohle zničíme, abych nechodil pomalejc. Musíte si to použít jako bloky. Takže to je dobré. Už je tím pádem. Když potom se bude chodit pomalu, ale to je jedno. Ale dáme to, musím to dát už nás je jenom 5, 2, 4, 2, 4, 6, no se to já, pardon. Doufám, že vidíte tu statistiku, to je dobré. Tam ho někdo už háká. Jsou retardí, vážně vole. Takže takhle jdeme dál na další hru. Tady dneska budou asi 4 hry. Asi 4 hry. 4 hry si dáme asi. No, asi jo, 4 hry si dáme. 4 hry a skončíme. To je jedno, jak skončíme, ale zkusíme aspoň v jedné hře být první. Jsem někdo od vás, takže trolling směla já, když jsme začali. Takže jdeme dál. Konečně luk, hoši. Konečně luk. Kámo, já budu full iron. Jsem full iron. Takhle. Ještě si uděláme železný meč. A jsem full iron. Tohle se mi česká povedla. Vážně. Luxusně. Není luxus, ale wow. Ta česta je prostě. Oh my god. Takhle. Takže už jeden umřel. Enderman. 2, 4, 4. Takže to zkusíme takhle. Musíme neskončit jako první, jako minule. No, třetí jsme skončili minule. Umřel nějaký Vox troll. A další umře nějaký. Já vím, že nic neslyšíte asi.
jsme poslední 4. Takže teďko neumřu. Hajsl, zabijte ho. OK, takže dál jdeme. Takže, jsme, je tu nějaký like art, Duraj. Jo, já bych připomněl, je to ruský server. Že já tam většinu věcí nerozumím, abyste viděli. Takže tam, 2, tam. Mám, že komenty jsou tady jedna. Musím zase s tou nový meč. A druhá je tady. Zase s tou nový meč, to si měla, že vážně prdel. Je takhle. 300 meče, kdyby náhodou. 2. To budou bloky tady. Tady kusy bloky. To nevadí. Takže doufám, že se vám video bude líbit. Už nějaký bizár skončil. Takže doufám, že dostanu like v tomhle videu. Je to povinné, no není to povinné, ale když se vám video bude líbit, tak vím, že to je špatné, kdyby, že to není v HD, je to ve 360, ale zkusím to do dalšího dílu nějak zlepšit. Jak? Ja. Už je ten retard, ten má luk. A jaký tam ten retard má luk ještě? Celá v pytli. Ovšem i slyšíte zvuky. Takže doufám, že je slyšíte, jakože doufám, že jo. Hajzle, ne. Takže jsem skončil zase. Což nedaří, když to nějak komentuju, vždycky vyhrávám, když to nekomentuju, takže jakože teď se soustředím jak kdyby na 2 věci, když komentuju. Díl, protože to mají strašně, třeba Gamer, Google, nebo tak. To mají třeba hrozně těžké. Takže teprve to má 8 minut, takže jdeme ještě na 1, nebo na 2, já nevím, kolik jsme zatím odehráli. To jsou ty vlastně ty velké. Protože já mám velkou, oni ne. Jsem in. To jsou 4 truhly, to je dobré. 1 truhla. 2 truhla. Počkej zase. 3 truhla. Ani ten blok. A diamond. Je. Tady bloky, tady. Jako tam ještě dřevo. Už mám docela málo bloků. Kolik mám? 3, takže si ještě uděláme meč ironový. Jsme měli nějaký štýl. A proč jsem vždycky první? To asi každý hráč je první. Když vidí jakože sám sebe. Doufám, že vám to bude líbit tohle video. Aspoň trošku. Prosím, like, dejte, prosím. Protože tenhle kanál teprve začíná, chápete? Kanál Lamač. Teď divné, že nikoho nevidím. Fucking logic. Asi tak, když držíš že ti nikdo nevidí. To by bylo dobré, jak fest. Tam jít. Už tam někdo byl. Jo, už tam někdo byl.
doufám. To asi neslyšíte, tak kdyby náhodou, abyste to slyšeli, tak mám toho víc zesílím. Že to mám jak kdyby v tom, jak jsem říkal, v bedničkách. Tady někdo střílí, nebo otevíral čestu. Ne, je tam battle. Vlastně mám jeden číp, že po mě nevystřelili. Že se netrefil, nebo schválně asi nevystřelil. Tam měl dostavit dál. Jsme jenom 4. Tam jeden a tady jsem jeden. Doufám, že mě teď neuvidí, aby po mě nešel. Pomalu, ale jistě se tam blížíme, protože nechci, aby mě viděl jako můj nick. Tak jo, to byl konec tohoto videa, pardon, že jsem moc nemluvil, ale ok, tak čaute, mějte se fantasticky, čaute.